Stařec a moře Stařec a moře je dílo, jehož autorem je Ersten Hemingway. Narodil se roku 1899 a zemřel 1961. Byl to americký spisovatel a novinář, představitel tzv. ztracené generace. Ztracená generace je skupina spisovatelů, narozených kolem roku 1900. Zažili první světovou válku a zobrazovali ji ve svých dílech, Vyjadřují individuální i subjektivní pohled na válku. Tež pocity vojáků po návratu. Duševní zmrzačení, problémy se zařazením do společnosti. Pro autory jsou typické životní postoje, kterými dávají najevo nesouhlas a nedůvěru ke společnosti. Často staví své hrdiny do velmi nebezpečných situací, kde musí prokázat svůj charakter. Tématy často bývá zklamání, skepce, rozklad lidských a společenských hodnot, hledání výhodiska v útěku do přírody nebo kultury. Velmi často u ztracené generace je znát, že autoři ztratili iluzi o životě. Literálním směrem se autor řadí do světové literatury první poloviny 20. století, jinak řečeno také americké prózy. Velkým vlivem v americké próze má právě ztracená generace. Mimo jiné, v první polovině 20. století vznikají také umělecké směry, které jsou známé jako avantgární, jako je futurismus, který vznikl v Itálii před první světovou válkou. Zakladatelem byl básník, cílem bylo navodit určité pocit rychlosti moderního života a vyjádřit vše ve zkratce. Kubismus byl umělecký směr výtvarného umění, který zobrazoval skutečnost rozkládající se na jednoduché geometrické útvary. Z nichž pak vytvářel novou abstraktní podobu. Dadaismus vznikl v roce 1916 ve Švýcarsku. Zakladatelem byl také básník. Cílem směru bylo provokovat a šokovat. Surrealismus vznikl v roce 1924 ve Francii. Byl ovlivněn psychoanalýzou Zygmunda Freuda. Jeho cílem bylo objevit svět skrytý naším smyslovým vnímáním. Další autoři. Exipery, sdíly jako Noční let, Země lidí nebo Malý princ, Thomas Mann, sdíly Budenbrukovi, Dr. Faustus, John Steinbeck, o myších a lidech, nebo hrozný hněvu. Ernest Hemingway v roce 1954 získal Nobelovu cenu za literaturu. Zúčastnil se první světové války i občanské války ve Španělsku. Řadu let žil na Kubě a hodně cestoval. Předpokládá se, že pravděpodobně spáchal sebevraždu. Jako dobrovolník v první světové válce bojoval v Itálii, kde byl zraněn a své zážitky využil v románu s Bohem armádu. Je považován za hlavního představitele právě ztracené generace, Jejichž pocity vypsal v románu Fiesta. Ve 30. letech se vydal do Afriky na loveckou výpravu. Z této výpravy vznikla kniha Zelené pahorky africké. Na konci 30. let se jako dobrovolník účastní občanské války, která probíhala ve Španělsku. Poznává především negativní stránky války. V té době píše svůj nejslavnější román Komu zvoní hrana. Další díla. Dobrý člověk ještě žije. Pohyblivý svátek. Ostrovy uprostřed proudu, Zelené pahorky africké. Fiesta s bohem armádu. Žánr a druh. Druh epika, žánr novela, forma, próza. Téma díla. Prokázat odhodlání, nepodlehnout beznaději a především ukázat, že i ve vysokém věku je člověk schopen všeho. Tež? Tématem je mimo jiné také nekonečný boj člověka s přírodou a boj člověka se sebou samým. Otázka věku, povahy, charakteru, chtíče a jiné vlastnosti. Snaží se především poukázat na duševní sílu. Jestliže něco chceme, jsme schopni udělat proto skutečně všechno. Bůle, která pohání člověka, může překonat i tělesnou slabost. Motivy: koloběh života, jako je stáří a mládí, moře, ryba, boj, plynutí času, Přesvědčení a snažení lidské odhodlanosti, smrt, vůle, víra v Boha, víra v sama sebe, rybaření, ostrov, loď a jiné. Čas příběhu. Pozdní 40. léta, polovina 20. století, čas se odehrává během tří dnů. Prostředí příběhu je ve vesnici poblíž Havany a na moři na Kubě. Obsah díla Novela, jejímž hlavním hrdinou je kubánský rybář Santiago, který vyplová na moře za svým posledním úlovkem. Chytí obrovskou rybu, na zpáteční cestě mu ji však napadnou žraloci a zůstává mu jen skelet. Vypráví o odhodlání člověka nikdy se nevzdat. k vypráče a vypráčského způsobu. Kniha je napsána v Airformě. Vypravěč zde pouze konstatuje, nikoli vysvětluje. Charakteristika postav. Hlavní postavou je zde stařec Santiago. Je to kubánský rybář pevné vůle. Bojuje až na pokraj života. Ve svůj vysoký věk v duši je stále mladík. Má odhodlání, nebojácnost, snaží se také okolním rybářům dokázat, že ještě není na odpis. Je také statečný nebojácný, má pevnou vůli, nebojí se výzev a nebojí se změn. Tež je vytrvalý. Chlapec Manolín je velmi obětavý, laskavý a nápomocný. Starce má rád. Snaží se být nápomocen a být jeho oporou. Jeho rodiče však později nechtějí, aby už se starcem jezdil na ryby, jelikož u konkurence se uživí lépe. Kompozice díla. Dílo je chronologické a členěno na odstavce. Jazyk díla. Dílo je především psáno spisovným jazykem, objevují se zde termíny, jako jsou španělské výrazy. Dílo je psáno relativně jednoduchým jazykem. I přesto skrývá dynamiku a napětí. Objevují se zde především úvahy, a to vnitřní. Dílo obsahuje především vnitřní monology a úvahy. Též se setkáváme se samomluvou. Dílo také obsahuje tropy, figury, metafory, přirovnání, personifikace, sebeoslovování, obecné označení, nepřímé pojmenování a stručné vyjadřování. Děj Hlavní hrdina Santiago je rybář. Začíná se trápit kvůli smůle, že už něj několik dní nechytil rybu. Kvůli tomu ho musí jeho pomocník chlapec Manolin opustit a jít ke konkurenci. Jednoho dne se vydává na moře, že uloví ještě jednu velkou rybu a tím dokáže, že není na odpis. Dlouhou dobu žádnou rybu neuloví a jen pluje. Velmi detailně pozoruje oblohu a místo kolem sebe. Poté, co se mu rybu podaří ulovit, vede s ní dlouhý boj. Až se mu ji podaří zkrotit, Vydává se na zpáteční cestu. Při té cestě se však střetne se žralky, kteří mu jeho rybu sežerou. Poté, co stařec dorazí domů, z ryby už zbyla jen kostra.